Vítejte u 6. dílu ze série zaměřené na amfetamin, v kterém se zaměřím na bezpečné užívání, potenciální interakce mezi amfetaminem a dalšími látkami a symptomy a léčbu předávkování. Stejně jako u předešlých videí na tomto kanále pak nalezete zdroje, z kterých jsem čerpal v popisku pod videem či na portálu Knihovna drog. No a nyní už hurá na dnešní téma. Takže pokud se tedy rozhodnete amfetamin užít, tak bych být vámi nebral více jak 60 mg orálně. Jelikož pokud se bude jednat o vysoce kvalitní matroš, tak se nejspíš následujících 12 hodin nevyspíte a tudíž skončíte v důsledku spánkové deprivace značně letargický a podráždění. Dále bych se také vyhnul postupnému navyšování dávky, jelikož amfetamin blokuje aktivitu enzymu CYP2D6, který se do značné míry zapojuje do samotného procesu metabolizace, díky čemuž zde hrozí zvýšené riziko nechtěného předávkování. No a podobně jako v případě užívání extáze bych vám důkladně doporučil si amfetamin otestovat reakční kapalinou, ať víte, co vlastně berete. S tím, že zde máte hned několik reakčních kapalin, které můžete pro účely testování využít, a to včetně Merkisovy nebo Mekeho reakční kapaliny. Zde je vhodné doplnit, že byste si měli vzorek otestovat hned několika různými reakčními kapalinami, jelikož ku příkladu u Merkisovy reakční kapaliny se vám vzorek amfetaminu zbarví do stejné barvy jako vzorek metamfetaminu. Zcela pochopitelně je zde však nejvhodnější důkladná laboratorní analýza, na kterou ovšem můžete v českých končinách rovnou zapomenout, jelikož je k mání jen v případě, že vám drogu zabaví policie. A o tom, že testování amfetaminu je zcela na místě, vás snad přesvědčí data Evropského monitorovacího centra drogové problematiky, podle kterých se průměrná čistota evropského amfetaminu pohybuje v rozmezí 13 až 67%. Dále bych pak doporučil, abyste se vyhli nadměrnému šňupání, abyste neskončili s poškozenou nosní přepážkou. A pokud se už pro intranasální metodu užití rozhodnete, tak si určitě obstarejte sterilní šňupátko, které v žádném případě nesdílíte s dalšími uživateli kvůli možnému přenosu infekce. Nicméně, pokud chcete brát amfetamin skutečně bezpečně, tak ho užijte orálně, a to ideálně v potravinové kapsli. Dalším důležitým bodem s ohledem na bezpečné užívání je dodržování adekvátního pitného režimu, především pak v případě značné fyzické aktivity. Zde si však dejte pozor na vodní toxicitu, jelikož u některých lidí má amfetamin značné antidiuretické účinky, které zabraňují vylučování moči, a proto bych být vámi nepil více jak 0,25 až 0,6 litru tekutin za hodinu. No a závěrem, podobně jako u extáze, si v případě intenzivní fyzické aktivity dejte čas od času pauzu na čerstvém vzduchu, tak abyste předešli přehrátí a následnému vyčerpání organismu. Teď tu tedy máme 4 obligátní body bezpečného užívání pro pravidelné uživatele této látky. Takže jako již tradičně bych vám doporučil, abyste se vyhli každodennímu užívání a dále pak nenavyšovali dávku při každém dalším užití. Poté bych vám důkladně doporučil amfetamin nekombinovat s dalšími látkami. A pokud jste již dlouhodobými uživateli, tak bych vám doporučil zajít za kompetentním adiktologem, anebo pokud se nakonec rozhodnete amfetamin vysadit na vlastní pěst, tak bych vám zde doporučil postupně snižovat denní dávku až do naprostého a ideálně dlouhodobého vysazení. No a pokud by vás náhodou zajímala škodlivost chronického užívání amfetaminu ve srovnání s dalšími látkami, tak si video stopněte a nastudujte si graf po pravé straně, který znázorňuje škodlivost 20 různých látek, a to včetně amfetaminu na základě 16 různých kritérií škodlivosti. Já se však bližším rozborem tohoto grafu tentokrát zabývat nebudu a namísto toho se přesunu k další kapitole. V rámci bezpečného užívání je určitě také na místě v rychlosti zmínit i psychické a fyziologické diagnózy, které mohou nadělat uživateli této látky pěknou paseku s případnými fatálními následky. Proto tedy, pokud máte jakoukoliv z následujících diagnóz, amfetamin rozhodně v žádném případě neužívejte. Takže pokud jde o diagnózy psychické, tak se zde bavíme o poruše užívání návykových látek, depresi, bipolární poruše, úzkostlivé poruše, anorexii, bulímii, mánii, psychóze a schizofrenii. No a naproti tomu fyziologické diagnózy zahrnují hypertenzi a dále pak také srdeční problémy, jako jsou například srdeční arytmie či šelest na srdci. Poté tu máme aterosklerózu, problémy s játry a ledvinami, Raynaudovou chorobu, glukom a problémy se štítnou žlázou. Tímto jsme se tedy dostali k možným psychofyziologickým interakcím, které mohou nastat v případě, kdy zkombinujete amfetamin s jinými psychotropními a návykovými látkami. Takže tedy v případě, kdy amfetamin zkombinujete s alkoholem, tak se může dostavit silnější pocit euforie nebo potlačení mentální stimulace produkované amfetaminem. Zcela pochopitelně zde však záleží na množství a pořadí, v kterém tyto dvě látky užijete. Jelikož ku příkladu, pokud nejdříve vypijete velké množství alkoholu a poté užijete zanedbatelné množství amfetaminu, řekněme třeba 10 mg orálně, tak zde bude z
největší pravděpodobností dominovat psychický stav vyvolaný alkoholem, tedy pocit opilosti. Na druhou stranu, pokud vypijete menší množství alkoholu a pošlete tam koňskou dávku amfetaminu, tak zcela jistě z opilosti vystřízlivíte a budete cítit silný pocit stimulace. Kromě těchto psychických účinků se ještě můžete připravit na možnou redukci kognitivních schopností a případné navýšení návykového potenciálu obou dvou látek. Pokud pak jde o účinky fyziologické, tak v závislosti na množství a pořadí užitých dávek této kombinace může dojít ke zhoršení koordinace a jemné motoriky, anebo k projevům nevolnosti, jež může vyústit až ve zvracení. Dále pak při užití jakéhokoliv množství této kombinace také dochází k zatížení kardiovaskulární soustavy, dehydrataci organismu a zvýšené neurotoxicitě. Celkový bezpečnostní rating látkové interakce této kombinace je poté střední až silný. S tím, že se zde rizikovost zvyšuje proporcionálně s užitým množstvím této kombinace. To znamená, že vysoké dávky zde mohou být smrtelné, avšak i ty nízké mohou být značně rizikové, a to především pak pro lidi s jaterními či kardiovaskulárními komplikacemi. Dále tu máme kombinaci amfetaminu s kofeinem, která může po psychické stránce způsobit návaly neklidu, úzkosti a paranoje. S tím, že zde také dochází k vzájemnému navýšení návykového potenciálu. Na druhou stranu fyziologické účinky této kombinace mohou zahrnovat zvýšenou zátěž kardiovaskulární soustavy a navýšení míry vnímané periferní stimulace, která se kromě zvýšeného krevního tlaku může také projevit svalovým třesem a silnějším pocením. Samotný bezpečnostní rating této kombinace je poté na pomezí nízké až střední rizikovosti negativní interakce. S tím, že extrémně vysoké dávky této kombinace mohou vést k silnému pocitu neklidu, úzkosti a paranoje. Načež v extrémních případech zde také může dojít až ke vzniku akutní toxické psychózy. Poté zde ještě hrozí i potenciální riziko zástavy srdce či mozkové mrtvice, a to v důsledku extrémního zvýšení krevního tlaku a srdeční činnosti. Závěrem zde máme kombinaci amfetaminu s nikotinem, kde z psychologického hlediska dochází k posílení vnímané psychické stimulace a euforie. No a podobně jako u předchozích kombinací zde také dochází k navýšení návykového potenciálu. Z fyziologického hlediska se poté může dostavit posílení vnímané periferní sympatické stimulace, navýšení hladiny oxidačního stresu centrální nervové soustavy a zvýšené zatížení kardiovaskulární soustavy, včetně navýšení srdeční činnosti a krevního tlaku. Rizikovost negativní interakce této konkrétní kombinace je poté nízká, alespoň tedy za předpokladu, že dotyčný uživatel netrpí žádnými kardiovaskulárními komplikacemi. Nyní zde máme, řekl bych, nepříliš častou kombinaci, a sice současné užití kratomu s amfetaminem, u kterého se může dostavit potlačení nebo posílení mentální stimulace a dále pak také navýšení euforie, neklidu a návykového potenciálu. Fyziologické účinky této kombinace se poté mohou projevit zvýšením zátěže kardiovaskulární soustavy, nevolností a zvracením a velice silnou metabolickou interakcí, vedoucí ke zpomalení metabolizace obou dvou látek, která může mít za následek nechtěné předávkování, a to i při užití nižších dávek této kombinace. Právě kvůli velice silné metabolické interakci je rating rizikovosti nežádoucích účinků v tomto případě silný. Důvodem silné rizikovosti této interakce je skutečnost, že jak kratom, tak i amfetamin dočasně blokují aktivitu enzymu CYP2D6, který se podílí na metabolické konverzi obou dvou látek. No a přesně kvůli této zmíněné jaterní interakci bych se být vámi této kombinaci vyhnul. Následující kombinace amfetaminu s dalšími ilegálními stimulanty centrální nervové soustavy je znovu vysoce riziková, jelikož u ní po psychické stránce hrozí posílení vnímané mentální stimulace, která může vést k úzkosti a neklidu. No a navíc zde také dochází k posílení návykového potenciálu. Z fyziologického hlediska se poté může dostavit silnější periferní stimulace, která sebou přináší i zvýšenou zátěž kardiovaskulární soustavy, která může vést až ke kardiotoxicitě. Především pak při kombinaci s kokainem, který je už sám o sobě značně kardiotoxický. Navíc zde také hrozí riziko metabolické interakce, a to především při kombinaci s dalšími substituovanými amfetaminy, jako je kupříkladu metamfetamin, který podobně jako amfetamin blokuje aktivitu enzymu CYP2D6. A přesně z těchto důvodů je bezpečnostní rating této kombinace zařazen do kategorie s vysokým rizikem nežádoucí interakce. Další kombinace, tentokrát s empatogeny, jako je MDMA, nese podobná rizika jako kombinace se stimulanty. A tudíž se zde můžete po psychické stránce připravit na potlačení či posílení euforie, posílení mentální stimulace a s tím souvisejícího neklidu, a také se nám zde zvyšuje i míra návykového potenciálu. Fyziologické účinky poté mohou zahrnovat navýšení periferní stimulace, zvýšenou míru neurotoxicity, serotoninový syndrom, což platí spíše pro užití vysokých dávek této kombinace, a závěrem se může dostavit i metabolická interakce v důsledku inhibice aktivity enzymu CYP2D6. Celkový bezpečnostní rating nežádoucí interakce je v tomto případě střední až silný, a to v závislosti na výši užité dávky této kombinace.
Nakonec tu máme kombinaci s psychedeliky, kde se může dostavit bad trip a s tím pojící se panický atak nebo paranoia. Po fyziologické stránce zde může dojít k manifestaci serotoninového syndromu, a to především při kombinaci s psychedeliky, jako je alfa-metyltryptamin, který podobně jako amfetamin způsobuje obrat chodu monoaminových transportérů, jenž má za následek výtok monoaminů, a to včetně serotoninu. Poté se může také dostavit svalový třes, což je znovu více relevantní pro kombinaci s alfa-metyltryptaminem a dalšími psychedeliky se stimulačními účinky, jako jsou psychedelické amfetaminy typu DOM nebo DOI. No a celkově je pak bezpečnostní rating nežádoucí interakce této kombinace na pomezí střední až silné rizikovosti. Tak a teď tu máme kombinaci amfetaminu s kanabinoidy, jako je THC, obsažené v marihuaně, kde se z psychologického hlediska může dostavit posílení nebo potlačení euforie, úzkost a nebo paranoia. A po fyziologické stránce tu pro změnu hrozí zatížení kardiovaskulární soustavy, které může zahrnovat srdeční tachykardii a zvýšení krevního tlaku. Pravděpodobnost vzniku negativní interakce je pak u této kombinace nízká až střední, s tím, že extrémně vysoké dávky mohou vyvolat silné úzkosti a paranoju nebo akutní toxickou psychózu. Další kombinací je současné užití amfetaminu z disociativy, jako je ketamin či PCP, jenž mohou znovu posílit či snížit míru vnímané euforie. Dále zde po psychologické stránce hrozí manifestace agresivního chování, což se více vztahuje na kombinaci s PCP, které již samo o sobě může takové chování ve vysokých dávkách vyvolat. A posledním psychologickým účinkem této kombinace je poté značné posílení návykového potenciálu. Somatické účinky poté zahrnují zvýšenou zátěž kardiovaskulární soustavy a možné navýšení periferní stimulace, což se vztahuje více na kombinaci s PCP. Dále pak u této kombinace hrozí i zvýšené riziko neurotoxicity, které je znovu více relevantní pro kombinaci s PCP. Rating interakce je v tomto případě na pomezí střední až silné rizikovosti. S tím, že vysoká rizikovost odkazuje na užití vysokých dávek nebo kombinaci amfetaminu s PCP, která může být velice riziková, jelikož už PCP samotné je známo svojí tendencí vyvolávat akutní toxickou psychózu i při užití relativně nízkých dávek v řádech několika málo desítek miligramů. Přičemž právě kombinace s amfetaminem zde rapidně snižuje dávku PCP, po které se může psychóza dostavit. A právě proto bych se tedy být vámi této kombinaci raději úplně vyhnul. Poté tu máme kombinaci amfetaminu s látkami tlumícími činnost centrální nervové soustavy, kam spadají barbituráty, benzodiazepiny, nebenzodiazepinové trankvilizéry, jako je zolpidem, a poté sem také patří i opiáty a opioidy. No a v tomto případě jsou psychické účinky podobné současnému užití amfetaminu s alkoholem. Tedy pokud si vezmete více amfetaminu nežli látek tlumících činnost centrální nervové soustavy, tak nejspíš budou více prominentní stimulační účinky amfetaminu. A na druhou stranu, pokud užijete vyšších dávek depresantů, tak dojde k značnému potlačení stimulačních účinků amfetaminu. No a přesně kvůli tomuto efektu je lepší tyto látky s amfetaminem nekombinovat, protože zde hrozí vysoké riziko nechtěného předávkování, a to v důsledku vzájemného maskování psychotropních účinků, a tedy i celkové míry vnímané intoxikace. V každém případě psychické účinky tohoto drogového mixu zahrnují posílení nebo potlačení míry vnímané euforie a mentální stimulace, či také posílení návykového potenciálu. Naproti tomu účinky somatické mohou zahrnovat zvýšení či snížení zátěže kardiovaskulární soustavy, přičemž snížení se týká více kombinace amfetaminu s barbituráty, benzodiazepiny, nebenzodiazepinovými trankvilizéry, opiáty a některými opioidy, jako je například oxykodon. A naopak zvýšení kardiovaskulární zátěže odkazuje na kombinaci s atypickými opioidy, jako je tramadol a tapentadol, které podobně jako amfetamin zvyšují hladinu noradrenalinu v centrální nervové soustavě. Dalším účinkem této kombinace je i možný vznik epileptických křečí. A toto se znovu vztahuje na kombinaci s tramadolem a tapentadolem. No a závěrem tu máme možný vznik fyzické otupilosti. Celkový bezpečnostní rating tohoto drogového koktejlu je poté na pomezí střední až silné pravděpodobnosti vzniku nežádoucí interakce. A to především kvůli zmíněnému riziku nechtěného předávkování a potenciálního vzniku epilepsie při užití atypických opioidů, jako je tramadol a tapentadol. Nyní zde máme interakci mezi amfetaminem a různými antidepresivy, kde se při současné administraci může dostavit posílení míry vnímané mentální stimulace, což platí především pro kombinaci s MAO inhibitory a selektivními inhibitory zpětného vychytávání noradrenalinu a serotoninu. A poté zde také hrozí i manifestace nervozity. Fyzické účinky této kombinace pak zahrnují zvýšení zátěže kardiovaskulární soustavy, a to především při kombinaci s MAO
inhibitory a selektivními noradrenergními inhibitory zpětného vychytávání. Dalším rizikem této kombinace je i možný vznik serotoninového syndromu, který se vztahuje na všechny druhy antidepresiv, které disponují serotoninergními účinky, a to včetně MAO inhibitorů a dále pak i antidepresiv typu SSRI a SNRI. Závěrem zde také hrozí vznik metabolické interakce, jelikož velké množství antidepresiv je znovu metabolizováno enzymem CYP2D6, načež některá antidepresiva přímo blokují i samotnou aktivitu tohoto enzymu. A právě kvůli možné metabolické interakci a dalším negativním fyziologickým účinkům je celkový bezpečnostní rating této kombinace stanoven na úrovni střední až vysoké rizikovosti. S tím, že vysoká rizikovost odkazuje především na kombinaci s MAO inhibitory a antidepresivy typu SNRI a NRI. Dobrá, takže nakonec tu máme interakci mezi amfetaminem a antipsychotiky, kde může dojít k vzájemnému potlačení psychotropních účinků, které se může projevit posílením či snížením míry vnímané mentální stimulace. A za předpokladu, že dotyčný užije vyšší dávku antipsychotik, tak se zpravidla dostavuje i snížení míry vnímané euforie produkované amfetaminem. Ze somatického hlediska poté dochází k potlačení či posílení periferní stimulace, a to v závislosti na tom, které látky bylo užito více. Nicméně častěji zde dochází ke snížení aktivity periferní nervové soustavy a tudíž i ke snížení intenzity vnímané periferní stimulace. Závěrem už jen doplním, že u některých atypických antipsychotik může při současné administraci s amfetaminem dojít k metabolické interakci, a to v důsledku blokace aktivity již několikrát zmíněného enzymu CYP2D6. Nicméně celková rizikovost interakce této kombinace je v praxi relativně nízká, jelikož valná většina antipsychotik efektivně blokuje téměř veškeré psychosomatické účinky amfetaminu. Dobrá, nyní se podíváme na symptomy předávkování a začneme těmi, které se vztahují na mírnou až středně závažnou formu předávkování. Takže tedy symptomy mírného až středně závažného předávkování postihující centrální nervovou soustavu zahrnují hyperstimulaci, zmatenost, neklid, úzkost, podrážděnost, hyperreflexii a svalový třes. Dále pak symptomy postihující kardiovaskulární soustavu mohou zahrnovat bolest hrudníku, srdeční arytmie, hypertenzi či hypotenzi, srdeční palpitace a nebo tachykardii. Naproti tomu symptomy postihující muskuloskeletální soustavu zpravidla zahrnují svalovou bolest a v případě symptomů, jež postihují respirační soustavu, často dochází k zrychlené dechové frekvenci, odborně řečeno tachypnoe. U trávicí a vylučovací soustavy se poté mohou projevit symptomy, jako je bolest břicha, nausea, tedy pocit nevolnosti, který může následně vést až ke zvracení. No a dalším celku nepříjemným symptomem postihujícím tuto soustavu je poté bolestivé močení, jež může být doprovázeno i retencí moči. Závěrem tu máme symptomy předávkování, jež postihují jiné soustavy těla, a mezi takové symptomy patří hypertermie, mydriáza očí, bolest hlavy, pocit sucha v ústech, diaforéza, tedy nadměrné pocení, a zčervenání pokožky. Teď nám zde tedy zbývají symptomy velice závažného předávkování, které se v rámci centrální nervové soustavy projevují takovými chuťovkami, jako je akutní toxická psychóza, která může vyústit až k projevům agresivního chování či manifestaci delirických halucinací, které mohou být doprovázeny i kompulzivními pohyby těla. Tyto symptomy poté může následovat i adrenergní šok, který je způsobený extrémní aktivitou noradrenergní soustavy, přičemž výsledkem tohoto stavu může být zástava srdce anebo mozková mrtvice. Dále se mohou dostavit i epileptické křeči anebo rovnou kóma a případná smrt. Kardiovaskulární symptomy závažného předávkování jsou poté rovněž velice gurmánské, jelikož se zde můžete připravit na kardiogenní šok či intracerebrální krvácení. Tedy jinak řečeno se zde bavíme o kompletním selhání kardiovaskulární soustavy způsobeným závažným poškozením srdce a v druhém případě se bavíme o krvácení do mozku. Další symptomy jsou poté rovněž velice deprimující, protože mohou zahrnovat infarkt myokardu, který poté logicky vede k selhání chodu oběhové soustavy a následné smrti. Symptomy postihující muskuloskeletální soustavu jsou v tomto případě rovněž velice závažné, jelikož zde může dojít k manifestaci rabdomyalýzy, u které dochází k rozpadu svalových vláken kosterního svalstva. No a aby toho nebylo málo, tak se také můžete připravit na velice silné svalové konvulze. Respirační soustava poté dostává taky pořádnou bídu, protože může být postižena plicním otokem anebo také plicní hypertenzí a respirační alkalózou, která může vést až ke ztrátě vědomí či selhání orgánů a následné smrti. Naproti tomu symptomy postihující trávicí a vylučovací soustavu mohou zahrnovat anurii, která se projevuje neschopností se vymočit, přičemž příčinou její manifestace může být akutní selhání ledvin. No a zbylé symptomy těžkého předávkování poté zahrnují hyperkalémii a hypokalémii, vedoucí k nadměrné či nízké úrovni hladiny draslíku v krvi, přičemž oba dva tyto stavy mohou být smrtelné. Dalším symptomem je poté hyperpyrexie, jenže charakterizována zvýšením tělesné teploty nad 40 stupňů
stupňů Celsia, což může být zcela logicky pro dotyčnou osobu smrtelné, jelikož takto vysoká tělesná teplota narušuje funkci metabolických procesů těla. A závěrem tu máme metabolickou acidózu, u které dochází k nadměrnému překyselení organismu, které může vyústit až v selhání ledvin. Teď se tedy zaměříme na první pomoc v případě předávkování amfetaminem. Takže zcela pochopitelně je v tomto případě nutné okamžitě zavolat záchrannou službu. Dále je nutné zajistit dostatečný přísun tekutin kvůli možnému výskytu dehydratace. Nicméně, jak již bylo zmíněno, tak amfetamin disponuje antidiuretickými účinky, kvůli kterým bych to s vodou být vámi tolik nepřeháněl. A tudíž bych nedával dotyčnému více jak 0,6 litru tekutin za hodinu. Pokud se u dotyčného vyskytne hypertermie, která se může projevovat začervenalou a teplou pokožkou či nadměrným pocením, tak je třeba zajistit snížení tělesné teploty, a to buď svlečením nadměrných vrstev oblečení anebo aplikací vlažných obkladů. V případě, kdy se u dotyčného začnou projevovat psychické symptomy předávkování, jako je úzkost a podrážděnost, tak je nutné dotyčného uklidnit. Přičemž při samotném navozování verbálního kontaktu je zcela stěžejní udržovat neutrální tón, tak abyste dotyčného ještě více neagitovali, jelikož v opačném případě po vás může dotyčný vystartovat. Pokud se vám s dotyčným podaří navázat verbální kontakt, tak je nutné zjistit, jaký amfetamin dotyčný užil, v jakém množství a kdy. A poté je také vhodné zjistit, zdali dotyčný neužil i dalších látek. Veškeré tyto informace poté sdělte záchranné službě, tak aby byla dotyčnému poskytnuta co možná nejlepší lékařská péče. No a pokud náhodou dojde k projevům epilepsie, tak okamžitě odstraňte veškeré nebezpečné předměty z bezprostředního okolí, tak aby se dotyčný nezranil. A po odeznění křičí dejte dotyčného do stabilizované polohy a zkontrolujte, zdali dotyčný dýchá. Nyní se tedy dostáváme k samotné léčbě předávkování v nemocnici, kde se v první řadě provádí lékařský screening pro upřesnění diagnózy. Zcela pochopitelně, pokud je stav pacienta velmi vážný, tak dochází k okamžité léčbě. Nicméně v případě mírnějšího předávkování je na místě provést lékařský screening, který může zahrnovat analýzu moči, která může odkrýt jak přítomnost dalších látek v těle, tak i nějaké konkrétní zdravotní komplikace, jako je ku příkladu zmíněná rabdomyalýza. Na rozdíl od těžkého předávkování není komplexní laboratorní analýza krve v tomto případě nutná, avšak občasně se provádí z preventivních důvodů. Poté mohou následovat kardiovaskulární testy, jako je EKG srdce nebo měření krevního tlaku, pro případné vyloučení jakýchkoliv kardiovaskulárních abnormalit. No a závěrem se také občasně provádí preventivní CT sken hlavy. Pokud jde o léčbu závažného předávkování amfetaminem, tak podobně jako v předchozím případě je na místě komplexní lékařský screening pro upřesnění diagnózy. Nicméně, jak již bylo zmíněno, tak v případě, kdy je stav pacienta vážný, tak nastupuje okamžitá léčba. V rámci samotného screeningu se poté provádí kompletní laboratorní analýza, která zahrnuje vyšetření krevního obrazu a metabolického panelu. Dále se měří hladina kreatinkinázy v krvi, a to kvůli možnému výskytu rabdomyalýzy, při níž právě dochází k zvýšenému uvolňování kreatinkinázy do krevního řečiště. Běžně se také provádí i kontrola moči, a to jednak kvůli možné přítomnosti dalších látek, tak i kvůli kontrole obsahu myoglobinu, který může znovu signalizovat přítomnost rabdomyalýzy. Mimo zmíněné testy se také provádí rentgen hrudníku, který může poukázat na přítomnost plicního otoku, a dále se běžně provádí i měření krevního tlaku a EKG srdce. No a nakonec také může dojít k CT skenu hlavy, který může odkrýt případná intracerebrální krvácení. Závěrem se tedy ještě v rychlosti podíváme na samotnou léčbu předávkování, kde se v první řadě nasazují benzodiazepiny, jako je znázorněný lorazepam, který jednak potlačuje jak psychické symptomy předávkování, jako je úzkost, agitace a paranoia, tak i ty kardiovaskulární, včetně srdeční tachykardie a hypertenze. Lorazepam je také možné nasadit i na muskuloskeletální symptomy, jež mohou zahrnovat zmíněné svalové konvulze. A je-li přítomná i rabdomyalýza, tak je nutné zajistit dostatečnou hydrataci a dále také alkalizaci moči a dialýzu, obzvláště pokud její přítomnost zapříčiní akutní selhání ledvin. Pokud poté pacienta postihnou i svalové bolesti, tak je na místě nasadit nesteroidní analgetika, jako je ibuprofen, s tím, že užití steroidních analgetik, mezi které patří i morfin, není doporučeno, a to kvůli možné jaterní a farmakologické interakci. Samozřejmě se zde nabízí možnost nasazení alternativních nesteroidních analgetik, mezi které patří i paracetamol. Nicméně zrovna ten se v tomto případě často nenasazuje, a to kvůli jeho toxickým účinkům na játra, které se dostavují především při užití vyšších dávek. Při výskytu respiračních symptomů předávkování, mezi které patří zrychlená dechová frekvence, lze znovu nasadit lorazepam. A pokud rentgen hrudníku poukáže na přítomnost plicního otoku, tak se nasazují diuretika a plicní ventilátor. V případě výskytu akutního selhání ledvin se okamžitě nasazuje dialýza, která zajistí odstranění toxinů z krevního řečiště. A pokud pak jde o léčbu ostatních symptomů, tak se v první řadě nasazuje nitrožilně podávaný fyziologický roztok, který obsahuje 0,9% roztok chloridu sodného a vody. V případě
případě, že je u pacienta přítomná hyperpyrexie, tak je nasazeno vnější chlazení studeným obkladem či externím ventilátorem. A je-li přítomná i metabolická acidóza, tak je pacientovi naordinována detoxikace, nitrožilní podání tekutin a případně i hydrogen uhličitan sodný. OK, tak to je z mé strany pro dnešek vše. A v posledním díle této série se zaměřím na 5 zajímavostí o amfetaminu. Pokud se vám toto video líbilo, tak neváhejte dát like či kliknout na odběr, a pokud by vás zajímalo něco blíže, tak neváhejte psát dotazy do komentáře či navštívit portál Knihovna drog, kde se v dohledné době objeví detailní analýza této drogy.